Termin Krieg. Thank you.
zastávka Obecná.
Zastávka Horní Planá. Thank you.
zastávka Černá v Pošumavě. Černá v Pošumavě.
žlábek. Zastávka hodně. Zastávka Polečnice. Thank you.
zastávka Polná na Šumavu.
Kozice na Šumavu. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Bruno. Já jsem dostala informace, že to bylo 4:20.
Şaka.
Zlatá koruna. Musíš se raději kupovat jízdy, nebo vás do zlatý koruny. Já jsem hodně kartu. Ale je asi určitě pod 6, že jo? No jo. Zastávka Plešovice.
přejdeme sem, jako to, a počít teď půjdeme večer. Zastávka Thank you.
zastávka Holubov.
přečme větší to. Byl úplně první požáru ve větší. Ale to nejako, to nejako potom si práci. Černý dub. Yeah.
zastávka Boršov nad Vltavou. Já jsem mám vyklávané, že si to vůbec vlaku, ale vy ne. Vy jste to vůbec všichni počistě. Tak jdeme na Boršova. Na Boršova.
České Budějovice, jižní zastávka. České Budějovice. Konečná stanice. Prosíme, vystupte. Vážení cestující, jménem společnosti GV Train Regio vám děkujeme za využití našich služeb a těšíme se na shledanou.